Ale lidi, tady to je druhý díl. Aha, jdem na házení. Takže jdem pokračování, spíš to není to druhý díl a co. Takže. Jdem spát. Pardon, že tam to video je tak dlouhý, ale prostě to musí být tak dlouhý. A už jsem za chvilku budu, takže tady to nebude tak dlouhý, bude určitě. Ale Šuhlíku, no, já jsem se tě nevšimla, jsem koukala zrovna dozadu. a co? Málem jsem ho srazila. Takže. Přestaň. Pojď. Utíct. Mě zabiju. Jo, slyším. Mě ty moje uši zabijou. Pojď. Co? Věžička. Kde? A jo. Věžička. No, dáme zase tady to. No, takže. Mít upgrade kvality a tak něco. Někdo zase jde? Někdo zase jde? Celinku. Jo, nekriču zase. Já jsem malinký, Kdo nemá rád malinký pejsky? Kdo nemá rád, mi řekni. Všichni mají rád pejsky. Už to mluví. Takže míry se mnej. Kusku do každý. Co? Polníku, ty jsi první. Přestaň, tichá. Jsou lidi. Ty jsi to dělal. Okay. Dobrý den. To jim řekne dobrý den. Linku, už tam budem. Normálně. Pro největší siláky. Tanta. Moje nohy se rozbijou. Nemožné. Vědecky nedokázano. Moje nohy prasknou. Vědecky nedokázano. Tamhle je lavička, tak si tam sedne. Před 1 minutou jsme seděli, Tondo. Před 1 minutou. Ty jsi teda jeden. Tam za chvilku budem. Ale to je obří stromy.
Vědecky nedokázáno, pojď. Před 1 minutou jsme seděli. Moje nohy se prašnou za 3, 2, 1. Teď. Před 1. Přijet mi tě do ženy. Tak jo. Nás máme v zatáčce. Rozdáčka. Jak myslíš? 1 metr od počtu. Padne. Einstein přišel. Přišel z pekla, ten srandu, přišel z pekla, nebo určitě, nevím. Autosák. Ale mi tomu říkala autobusák, tak tomu budu proučkovi. Přišla jsem po táty a pak jsem mu říkal tomu autobusák a všichni jiní taky. Mých rodin. Einstein. Co? Einstein. Co tam je? Einstein. Jo, vlastně vypadá jako Einstein. Počkej, to nevím, je to hned. Přišel ze svého hrobu a vyšel na Hařenburg. Když tady to provrtám, tak dole, úplně dole, je voda, ale tam se napiju. Tam je peklo spíš. Tam, kam patříš. Hele. Co? 1, 2, 3, 4, no, ještě. Přestaň zpívat tu blbost. Neumíš. 1, No, ty to... 2, 3, Buď tichá. 9, X. Ty zase. Aj, ta blbost, to blbost. Soukromí věci. Ano, a ještě musím jako baby. Jo, mě usne. Dobrý den. Dobrý den.
poznáte, že to je házení můj když tam půjdeme. Vám ukážu. To je to. Ale tady to. Tak to. No, ty zase. Vezlínka utekl, takže musím čekat na mámu. Konečně, už je tady, mami. Konečně. Tak už. Přestaň. On neokřikuji. Tebe taky nikdo pořád neokřikuje. Já neokřikuji, mluvím normálně. Nebyl ten hod. Takže už jsme tady. Konečně jsme tady. Konečně. No tady už nemůžu. To už jsem už někdy byl, ale táta mi tam nebyl. Je to otevřený, způsobem otevřený. Dobrý den. To auto. Konečně jsme tady. Hasenburg. Ale je krásný. Konečně tady UCT napsat. Takže to je napsáno, že najdeme štěstí ukryté v polibku. Aha, tady to zase, to už jsem tady bylo viděl mnohokrát. Takže. Jo, tam to je napsané prostý slovo. Takže. Kovo i a už víte, co je to. To je moje nuky, to nepomněl. To je dobu 10 let. Či bylo let. Tak jsi sráta. Tanuk? To je moje. Jste říkáš, že má. Jsi říkáš, že tady je, takže. Já budu platit vstupný. Ano. Jste nějaký nanuk? Jo? Tady po. No to já nevím, co mají. Dobrý den. Nebudeme platit vstup. Jeden dospělý a dva dětský. Můžeme kartou. Jo, kartou to nejde dneska. Ježiše, Marie, jste to měl na internetu, že to jde? No. Hele, že to ale nefunguje to prostě dneska. Já jsem vypisovala, vám to ukážu. Tak mi budeš muset učit, já jsem vypisovala spolehala. A pak mi vrátíš. Jo, dobrý, nic se neděje, já jenom. Tak mi vrátíš, jo. Tady je, tady. Tak mi to učíš, já ti to pak dám. A je to tady v tom. Ten malej chodí taky do školy už, jo? Ne, nechodí, ten ještě ve školce. Takže jeden školní a jeden školkovej. 180 korun. Tady mám batohy, ale dva. Tady máš obrázek.
aby si věděl a mohl si pochlubit u babičky, kde jsi byl. A tady máš ty na. Děkuju. No a máte nějaký nanuky? Máme Míšu a Mrože. Míša a Mrož, kluci. Jsem Rož. A tyhle to Míšu? No. A dvakrát Mrože. Krása. Chcete nějakou Podívej, sladkost? udělám to úplně Ne, nechci, díky. Já dělám to úplně stejně co takhle. Co pak? Jako je tady. Barvičku modrá. Oh. Tak jo. 180 je vstup. Můžu? 80 korun jsou nanuky, doplatky jsou, pastelky, Tady máme jednu tuhle oplatku. 25 tušky. A já si dám tuhle stůl. 6 metrů. Je tam. Tady to je 6 metrů a dlouhý. A Nespadáme to tam. počkej, tam to je štěstí. Studánka. Nevím, asi. Snad jsou všechny, co mi... Ty říkal, že jsou všechny studánky, co najdeš. Říkal, že to je štěstí. Vy trošku dejte do toho sáčku, schováme je, jo? Tady. Tak. Je. Počkej se, já si musím otevřít menu. Pardon lidi, já si otevřu menu, teda to mám Tak ještě jeden, děkujeme. Tady se sedneme a dáme si Kam? to mám výhled. No, jestli co počkej. Tak jo. Třetí díl za chvilku, teď tady bude pauza. Ahoj zatím.